pátek 27. července se odehrála nebeská podívaná. K vidění bylo nejočekávanější zatmění měsíce tohoto století. Pane Bilíku, proč nejočekávanější? Tak toto zatmění bylo velice očekávané proto, že bylo dlouhé. Bylo vlastně nejdelší u nás viditelné v tomto století. To ovšem nebylo všechno. Během tohoto zatmění jsme měli krásnou možnost pozorovat zároveň Měsíc a zároveň Mars, což byl vlastně důkaz toho, že ty maily, které nám občas chodí, že Mars je na obloze v době opozice viditelný jako Měsíc, což byla tato situace, vlastně není vůbec pravda, že ten Mars je mnohem menší. Kde všude se dalo pozorovat? Tak takové úplné zatmění se dá pozorovat všude tam, kde je měsíc nad obzorem. To znamená, Česká republika na tom byla dobře, protože bylo by vidět po celé republice. Ovšem, my jsme neviděli ten úplný začátek, protože měsíc nám vlastně vycházel už částečně zatmělý. Jaké byly podmínky k pozorování? Tak podmínky byly poměrně špatné. My jsme dokonce uvažovali o tom, že to pozorování vůbec nebude, ale počasí se nakonec umoudřilo. Na rozdíl od velké části republiky, kde třeba nebylo pozorovatelné vůbec, tak tady jsme viděli vlastně téměř celý jeho průběh, byť byl trošičku zakryt takovou jemnou oblačností. A jak zatmění probíhalo? Měsíc vycházel částečně zatmělý a to už byl částečně ponořen do zemského stínu. A jak stoupal výš nad obzor, tak se nám do toho zemského stínu ponářel stále více a více, až se celý zakryl, vlastně, nebo celý vstoupil do toho zemského stínu a dostal takovou cihlově černou barvu a byl velice tmavý. Mnozí lidé, jak jsem slyšel, ho dokonce úplně na té obloze přehlédli, protože on byl vlastně v centrální části toho zemského stínu, kde vlastně je největší tma de facto. No a potom, jak stoupal ještě výš a výš na obzor, tak se nám vlastně začala zase ta druhá strana postupně odkrývat, jak ten měsíc z toho stínu vycházel ven a potom se už nám objevil celý. Nám teda ne, protože nám se k konci zatáhlo. A kdy se můžeme těšit na něco dalšího zajímavého k pozorování na obloze? Teďka nás čeká maximum meteorického roje Perseid. Jsou to vlastně zbytky komety, která obíhá kolem Slunce a které jsou rozprostřené po té její dráze. A ty první meteory už začínají být vidět teďka, ale maximum je 12. 13. srpna. Hvězdárna je bohužel v tuto dobu kvůli pozorovacímu táboru mládeže uzavřena, ale toto pozorování je zrovna vhodné pro pozorování třeba i na zahradách nebo někde venku za městem a stačí se po setmění nebo kolem půlnoci koukat na oblohu a vlastně z místa, které se jmenuje Radiant a které leží v souhvězdí Persea, proto Perseidy, nám zdánlivě vylétají světelné stopy, čáry, ale my je nejlépe pozorujeme asi tak 45 stupňů od toho Persea, od toho Radiantu, takže koukat se někam třeba do Labutě nebo někam prostě na západ nebo i do Zenitu nad hlavu přímo. A tak si i vy, vážení diváci, nezapomeňte při padání hvězdy něco přát. Pro televizi JS Jan Šrůtek.